Ahoj, vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme pokračování ze hry Hello Neighbor, konkrétně druhý díl. A vrhneme se rovnou do hry, nebudu to nějak zdržovat, prostě příběh pokračuje. Minule jsme zjistili, že klíč má zavřený nahoře v druhém patře v té místnosti a dneska se tam zkusíme nějak dostat. A jelikož jsem po tom minulém díle trošku přemýšlel a taky jsem četl vaše komentáře, tak asi nejspíš vím, jak to udělat. Takže tohleto menu vypadá trošku jinak. Ale dobře, dáme enter. No, nahoru se dá dostat dvěma způsobama. Jeden je trošku složitější a upřímně nechápu, proč tam jsou dva způsoby, když ten jeden je tak strašně jednoduchý a ten druhý tak strašně složitý. Ten složitější je následovně. Vy musíte vzít magnet tady z toho jeho auta pomocí klíče, který je nahoře. Tím magnetem si přitáhnout otevírák na zámky, tím otevřít tu stříbrnou místnost tady vzadu. A v tom vzít teprve ten... Ježiš, tak to jsem se trošku lekl. Vzít ten montážní klíč a tím teprve otevřít ten žebřík vzadu. A pak se dostat na střechu. Já vím, zní to hrozně složitě, ale dá se to udělat i tou jednodušší formou, kterou my vyzkoušíme. A to je dát ten výtah prostě jednoduše nahoru a pak se skočit z týhle střechy sem. Ano, je to všechno. Je to mnohem jednodušší způsob. Aha, soused se tady trošku staknul. Já nevím, jestli budu potřebovat ten klíč ještě, takže já si ho tady prostě schovám. A budu počítat s tím, že ho nebudu potřebovat. Vemu si tohle. A jdem pomocí té páčky dát ten výtah tady nahoru. A záhadným způsobem si mě soused všiml. Víte co, já... Nahoru, nahoru, nahoru. Dobrý, páčka. Škoda, ale dali jsme to nahoru. Jasně, ten výtah je nahoře teďka. Takže mě stačí udělat... Ne, ne, prosím. Díky té druhé variantě, která tu je, ta složitější, získáme o dost víc předmětů a v tom... Já vám to zkusím ukázat. Tady vzadu, takhle tady v tom nějaký tý kůlně, tak tam je páčidlo vlastně. A já nevím, jestli ho tady na něco potřebujete, jo? Proto jsem zvolil tu jednodušší metodu. A taky, když si všimnete, tak v této fázi hry, v tom aktu 1, soused na vás vůbec nepoužívá žádný kamery, ani nějak nezadělává žádný vchody, nic. A přitom o tomhle původně měla být ta hra, že vlastně on se od vás učí, ta umělá inteligence se od vás učí a potom podle toho, co vy děláte, se chová. Moc to zatím tak nefunguje. Ne! Tak to bylo těsně, to bylo těsně. Dobře, zkusíme to znovu. Ne, ne! Dobrý, jsem tu. Radši počkám, protože tyhle střepy se rádi bugujou. A jsem tady! Vem ten klíč, dělej! Mám ho? Jak to, že se po nás hnedka rozběhl z tamtý místnosti? Ne! Tu jsem si měl... Tam byla židle zabarikádovaná, tu jsem si měl vzít, abych se tam ještě příště dostal. Teďka máme teoretický klíč do sklepa a můžu tam rovnou jít, jo? Ale já se chci fakt podívat do té místnosti. Na tom věšáku, co jsem viděl minulý díl, byl klíč, kterýho jsem si vůbec nevšiml. Ale jak jsem říkal, ten klíč vůbec nepotřebujeme pro tenhle ten postup. Nevím, jestli se to má dělat přes tu střechu, jo, ale... Napsali jste mi v komentářích, že jo, tak to dělám přes tu střechu. Ten složitější způsob dává asi podle vývojářů větší smysl. Tak. Jsem tady. Co tady je všechno? Kytara. Já na ní můžu hrát? OK. Tady jsou nějaký malůvky pořád. Tyjo, mě zajímá, kdo to kreslil, když to je sousedův dům. Kdo kreslil ty malůvky? Tady je nějaká medvědí kůže, knihy, ale nic zajímavého tady není. Já mám pocit, že jde nahoru. Tady je nějaká čepice ještě. No dobře, asi nám to na nic nebude. Víte co, jdem normálně do sklepa. Já jsem zvědavý, co tam na nás čeká. Ale mezi tím, co se protahuje, já rychle přijdu do sklepa. On i s nic netušit. A jsme tu! My jsme právě teď ve sklepě. Můžu se ještě dostat zpátky? Aha. Co se tady děje? Aha. Pračka je skrytej vchod, dobře. Ale já rozhodně teďka nikam nejdu. Konečně, ale ten sklep vypadá fakt jako sklep a ne jak něco divného. Jako vypadá to tady fakt dobře. Co je tady to? Co je tohle? Nějaký boiler to bude. Už tady nic nejde vidět. Měl jsem si vzít tu baterku asi.
která tam určitě někde je. Tady si nic nejde dělat. Dobře, tak jdem tajným vchodem. Já radši za sebou zavřu. Co to je tady? To je deka? Co to sakra? Tohle vypadá, jako kdyby tady někdo žil. A ten soused mu simuloval to, jakože se kouká ven. Chápete, on chtěl ukryt někoho, jakože. A aby si myslel, že je všechno v pořádku, tak mu jsem dal plakáty toho, jak to vypadá venku, aby si myslel, že venku je. Přitom on žil celou dobu v nějakém sklepě, tady měl jídlo. Jestli to můžu vzít. Dobře, ale co teď? Tady se něco musí dít. Já zkusím rozbít to okno. Tady prosvítá nějaký světlo. Aha. Já jsem někam prolezl, počká, tam něco bylo. Jasně. Koukněte na to. On tímhle s tím svítícím obrazem v uvozovkách simuloval to, že někdo, že to je prostě venek. Je tady fakt na prd vidět, jo. Tady je nějaký potrubí. Pane bože, kde to jsme? Pojistky down. To sice udělat můžu, ale nevím, k čemu mi to bude. Já je radši nechám zapnutý. Co se to tady děje? Můžu zapnout hudbu? Tady jsou to nějaký svítící softboxy. Ježiš, to jsou popelnice. Oh, dobře. Co je tohle? Aha, to nevím, jestli se mi tam chce. Asi nemám na výběr, co? Co je tady? Jasně, že tam nemůžu. Klíčovou dírkou nic nezjistím. Tak tady vůbec nic nejde vidět. Můžu si vzít svíčku sebou? Tak to je na prd. Ani televizi, že by mi svítila? Jo, trochu to svítí. Já vůbec nechápu, proč, co to tady dělá, jako, proč to je ve sklepě tohle. Hej, to je tak strašně divný. Proč tady je tam manekýn, no? Klobouček, ok. Koupelna. To vypadá, kdyby tady někdo žil v tom sklepě. Tady jsou boty. A kousky stěny. Já nevím, kam jdu vůbec. Teď to je bludiště úplný. Tady někdo chodí. What the fuck? Co je tady? To ještě doprojdu. Jo, jasně, to je zkratka. Dobře, dobře, tak já si odblokuju všechny dveře. Jo, máme zkratku, dobře. To jsem zase někde úplně jinde. Hej, kdo má takovýhle sklep, mi řekněte? Potterka. Ježiš, já jsem se úplně ztratil tady. Úplně. Úplně jsem se ztratil. Jo, tudy jsem chtěl jít. Jo, to nejsou kroky. Tam cinká elektřina. What? Ta stěna? Aha, já z ní postupně můžu odendávat cihly. Dobře. Tak to zkusíme, no, jestli to k něčemu bude vůbec. Ne, tak to jsem nechtěl. Tak já nic nevidím, ale že jo. Oh! Ježiš, já jsem se tak strašně lekl sám sebe teď. Já prostě můžu probourat tu stěnu. Kde to jsem? Proč to tady je všechno? Já mám tolik otázek. Úplně jsem se tady ztratil, jo? Já teďka chodím úplně na náhodu. Oh! Dobře. Co mám sakra dělat? A to musím celý sklep od začátku. Dobře. What? On mě polil nějakým kyblíkem. Co je tady to? Já vždycky, když mě chytí, tak to musím dělat úplně od začátku. Já nevím, co mám dělat, lidi. Jo, můžu se. Tamhle za tím generátorem potřebuju. Tam je generátor. K tomu se musím dostat. Ale jak?
to musím přelíst nějak tu stěnu. Aha, já sebou můžu nosit tyhle ty obrovské věci. Dobře, to by se možná mohlo hodit. Ale přesto vůbec nic nevidím. Jasně, já díky těmhle těm velkým věcem můžu přelíst tu mříž. Prosím, ať to jde. To je strašně moc nakloněný furt. Ano, ano. Prosím. Jo, jsem tu. Zapni ten generátor. Jasně. A jak se tady dostanu zpátky? Tudy? Jo, jasně. Když my děláme progres, my něco děláme. O! Ajaje. Ajaje. Nedává mi ta hra moc na výběr. Mhm. To jsem já? Jinak mimochodem viděl jste tam dějství 2. To znamená, ano, našel jsem si, že se tady dá dát hra do češtiny. To jsem já? To je úplně stejná místnost, jako ve které jsme předtím byli. To znamená, že on sem zavřel i mě? Nějakou svíčku. Aha, a jak se odtud mám dostat? Jo. To klíčovou dírko... What the fuck? Kdo mi to otevřel? To byla nějaká kartonová figurka, ne? Cože? Jestli to chápu správně, tak on díky tomu, že my chceme odhalit to jeho tajemství, se naštval a zavřel sem teďka i nás, úplně na stejné místo zavřel i mě. Ale co já mám tady dělat, jako? On tady chodí. Někdo tady chodí. Já tady ale nemůžu brát žádný objekty. Tudy prolezu? Neprolezu. Já nemůžu brát žádný objekty. Koukni teda, no to mě chybí jedna bota a mám úplně zničený ponožky. Hej, já nevím, já jsem asi idiot, ale já nevím, co tady mám dělat. Aha, ono stačilo vzít to víko, dobře. Takže jdem do šachty. Ježíš, tak tohle je divný. Žebřík nahoru. No jako na výběr nemáme, tak jdem nahoru. What the hell? Co si to udělal s tím barákem? Já jsem teďka vylezl zpoza jeho sklepu. Co se to stalo s tím domem? Mě by zajímalo, kolik let třeba uběhlo od té doby. Jasně, prosím tě, nech mě teďka, prosím. Hele, žebřík. Umí jít po žebříku? Nevím. Vypadá to, že ne. Ježiš. On si jde vypáčit vlastní dveře, dobře. Co se to stalo s tím domem? Vždyť vypadá úplně jinak. Kolik muselo uběhnout času mezi tím? Co si to postavil kolem toho baráku? Já jsem tak strašně zmatený. Tak strašně moc. Co se to tady... Co se to... Oh, wow. Dobře, tak těmhle dveřma nejdu rozhodně. Tady to vypadá furt stejně. Ajaj. Já jsem tak strašně zmatený, lidi. Co se to stalo teďka? Tady ta část domu zůstala stejná, to je fajn. Tady ale bohužel zase nic nenajdem. Takže my budeme potřebovat se dostat do druhého patra opět. Je! Nějaký rychlej, nějaký rychlej! To se zase restartovalo, jo? Dalekohled? Ajaje. Já jsem slyšel, jak chodí venku a viděl mě, i když jsem byl za rohem, jo? Nechápu, jak tohle hra funguje. A co mám teď dělat teda, když jsou zamčený dveře do druhého patra? Pustil jsem někde vodu? Hodně dveří je zamčených. O! Tady je wrench. Jasně, takže mě teďka záleží na tom, aby mě už nechytil, protože se to vždycky celý restartuje. Ale co teď? O! Jak mě viděl? Teď nebyl ani se mnou ve stejné místnosti. Aha, jasně, teď už se střídaj ty. 4 herní doby. Zůstal mi ten... Aha, mě ten klíč zůstal. Jo, tak to jo, tak to je potom jiná. Co je tohle za místnost? Jasně. Jasně, on si rozbije vlastní okno, aby se za mnou dostal jenom. Jo, já s tím můžu odevřít tenhle žebřík, že jo? Jo.
Jo, jasně, jasně. Co teď? Jo, dobrý. Můžu se dostat sem. Další žebřík, který vede ještě víc nahoru. Měl jsem si vzít tu baterku sebou, Ježíši Kriste. To vede hodně vysoko. Tady se nedá rozsvítit? OK. Ale, žralok! Je zpátky. Robožralok. Tam se mi ani náhodou nechce, jo, teďka do té vody. Medvědí kůže. Není tu někde baterka? Já nic nevidím. Jo, tady, baterka. Ta se může hodit určitě. Dobře, jdem dál. Tady nic není důležitýho. Gramofon. Tady nikdo není. Mě zajímá ještě jedna věc, kdo je ten člověk, co nám předtím odemkl. My musíme přes toho žraloka. Je. Oh! Dobře. Nebudu předstírat, že jsem se nelekl, jo? Málem jsem se z toho podělal. Můžu to ale nějak zamrazit, tu vodu. Jenom nevím jak. To nejde. My musíme nějak zamrazit vodu. A to bude tady to, že jo? Proč tím nemůžu otáčet? To bude 100% ono. Tím se to zamrazí, ta voda. Dobře lidi, já už se to natáčím zase strašně moc dlouho, takže tady to video ukončím. Doufám, že se vám líbilo a že zase budete chtít pokračování. Tohle, co se tady teďka děje, je úplně šílený. Zkusíme na to, co máme dělat, přijít v dalším díle. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud jste nový, tak odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Takže zatím, čus!